hledáčku Jirky Rogla na Rádiu Beat. Krásný večer, Bíťáci, v tuto chvíli už je tu spolu s vámi Jirka Rogl a pozvání do toho mého hledáčku dnes přijala a už sedí tady přímo naproti mě u nás v tom našem studiu Rádia Beat muzikantka, zpěvačka, skladatelka, hráčka na klavír a bicí nástroje, čili bubenice, Hanka Gasseldorferová. Ahoj, Janko. Ahoj, Jirko. Já se hned teda musím přiznat, asi nejsem jediný, a už jsme to trošku řešili mimo mikrofon, že jsem měl trochu problém nejen s vyslovením, ale taky se zapamatováním tvýho příjmení, tak se zdvořile a nesměle takhle zeptám, odkud pochází, kde má kořeny. Tak naše rodina vlastně už několik pokolení žije normálně v České republice, ale předci po tatínkovi pocházeli jakoby tam, kde je Rakousko. A ty jsme říkali, že to něco znamená. No, tak v překladu to znamená vesnický uličník. Jo, a to seš? To jsem. Tak to je dobře. Jinak si Hanku můžete najít někde taky na nějakých sociálních sítích nebo tak, protože to stojí za to. Vidět Hanka ještě, jaká je to půvabná žena. No, ty se totiž ještě musím dodat, ty se dřív i na Facebooku prezentovala jako Hanička písnička a to se pamatovalo teda o dost líp, teda musím říct. To už nepoužíváš. Tak to už nepoužívám, protože jsem si říkala, že už je to takový lehce infantilní a přece jenom Zagorová byla jenom jedna a oni si se mě pak dělali srandu, že to je vlastně podobný a já jsem to vlastně zvolila kvůli tomu, abych nemusela všem vysvětlovat, jak se čte to moje příjmení. Třeba mě. No, tak ty jsi to jako dokázal říct hned na poprví, ale spousty lidí teda, jak se jim to činilo problémy. No, ale to já většinou mám zvyk, nebo nejen já, ale mělo by se v rádiu to jméno říkat několikrát během toho rozhovoru, protože někdo to může pustit třeba v půlce a tím pádem já mám ještě šanci to několikrát jako zvrtat. Teda. Ano. Nám se, Hanko, náramně hodí, že si tu právě dneska, protože nás tady na Beatu teď čeká tematický přímo bubenický víkend a o tom ty něco víš, že jo? Což bude určitě ta veselější část našeho povídání a pak určitě přijde v nemalé míře řeč na Mirka Imricha, se kterým jsme se naposledy rozloučili předminulý týden, tady ve Strašnickém krematoriu naproti našemu studiu. Tam jsme se vlastně teď potkali. No a ty jsi s ním tak nějak asi 11 let strávila na pódiu, ať už to bylo tango nebo i další projekty, je to tak? Ano, je to tak. Já bych se, Hanko, k Mirkovi i tvojí spolupráci s ním určitě ještě vrátil a probral to nějak jako šířeji, ale teď by, myslím, bylo už dobrý vlastně, co by ne, dát si nějakou muziku a tu tady u mě v tomhle pořadu vždycky vybírá host a to si ty, no a já už jsem zvědavý, co vybereš hned jako první kousek. Tak já jsem se vybrala písničku od Jane's Addiction, Mountain Song, je to vlastně písnička z první desky a... Ty jo, a myslím, že něco řekneš, ale rovnou jí tam, když tak šoupem, že třeba... Jo. To jsem poslouchala, víš, to tam a tam. Ano, tak to jsem pokazala. Ale klidně, dobrý, tak povídej. Tak je to písnička teda z jejich první desky z roku 1988 a jejich muziku prostě mám strašně ráda, vždycky mě nakopne a prostě neustále se k něm vracím vlastně většinu svýho života, prostě je strašně ráda poslouchám. Tak je tam dáme. One
vysílačku Jirky Rogla na rádiu Beat. Tak to byly Jane's Addiction, první muzika, kterou vybrala Hanka Gasseldorferová, můj dnešní milý host. No a i když jsme si slíbili, že se vrátíme k tomu Mirkovi Imrichovi, ještě bych s tím chvilku počkal a zeptal se tě, což je asi tak nějaká, myslím, skoro povinná otázka na tvoje začátky, na ten impuls, jak se to stalo, že jsi začala bubnovat. Mimochodem si tady u mě, jo, už druhá bubenice, víš, kdo byl před tebou? A myslím, že Kajda? Ano, z té Egony, to bylo výborný zrovna, výborný večer tady. Tak, povídej. Tak moje začátky, co se týká bubnování, to začalo tak, že já jsem vlastně původně hrála na klavír a když mi bylo 13, což byl takovej pro mě osudový předěl, tak jsem si řekla, že už dost bylo Chopinů a Bachů a že to chce nějakou revoltu, prostě jako zbouřit se proti těm rodičům, že jo, který jako mě furt nutili cvičit a tak dál. A vybrala jsem si vlastně tenhle ten nástroj, protože mi to přišlo jako něco fantastického. A tím pádem vlastně jsem několik let chodila na hodiny a v 18 letech jsem vlastně hrála v mojí první kapele. A oni tě učili, tady třeba u Bíťáků, myslím, dobře známý mimo jiné, ono těch učitelů asi bylo víc, ale určitě Štěpán Smetáček, že jo, a Miloš Majer, dvě takový zásadní postavy. No. Tak Štěpán Smetáček, to byl můj úplně nejoblíbenější učitel. Vlastně z jeho výuky čerpám dodnes nejvíc. A jsem hrozně ráda teda vlastně, že mě tenkrát přijal, protože jsem byla jeho první žákyně, takže jsem ho v podstatě jakoby tak lehce, ne že ukecala, ale vlastně ten impuls přišel z mojí strany, jestli by nechtěl teda někoho začít učit. To jsme tady zrovna měli takovou nějakou soutěž a Štěpán Smetáček, tam jsme se ptali, s kterýma hrál kapelama a to jsem koukal, že jich je asi tak 150 přibližně. A tak známí jsou teďka Vanastovky, že jo, byl do Krausberry nedávno. I z Lucí vlastně, tam byl takový druhý bubeník, že jo, jeden čas, spousta je to. No a Miloš Majer, teď Dimitri hlavně, ale i Supergroup. A Michal Pavlíček a tak dále. No jasně, no. A ještě někdo, myslím, že Razím, ne? Tam taky, že ten to je takový tak známý. Pavel Razím, to byl taky skvělý učitel. K němu jsem teda nechodila tak dlouho jako třeba ke Štěpánovi, ale vlastně taky mi ta výuka hodně dala, protože Pavel je takový hodně jako důsledný a nutil prostě člověka dost jako cvičit a neflákat se, takže určitě to mělo taky velkou váhu, co se týká jako... Hele, a cvičila si doma ještě na normální akustický bubny, nebo? Tak, já taky, ale dneska už je to jednodušší, že? Dneska už bych si to nedovolila, samozřejmě moje první bubny byly nějaký šílený amátky, který jsem si vlastně, který mi rodiče pořídili, když mi bylo 14. Nejdřív se mi to snažili teda rozmlouvat, teď si vyberu nějaký jiný nástroj, že ty bubny to je opravdu jako hřehole, že jo, protože vlastně je to objemný nástroj, musí se cvičit někde prostě ve zkušebnách, doma to prostě nejde, jo, takže vlastně bubeník je takovej jako dělník té muziky a nejdýl staví nástroj, no, že jasně, jo. No. Když pak je to musí bolet po koncertě, ostatní už hurá na baru. Všichni už jsou na baru a bubeník teprve prostě jako vkládá třetí buben do futrálu. Ale bychom možná mohli doplnit, že pokud nás třeba poslouchají bíťáci bubeníci, někteří tě mohou znát ne třeba úplně z pódií, když taky samozřejmě, ale ze známé speciálně bubenické prodejny hudebních nástrojů na Žižkově, na Sajfrce, kde si to tam několik let přímo prozařovala, odborně jim radila, anebo jim, jako mě třeba, že jo, jenom prodala paličky, tam už ale neděláš, viď? Tak v prodejně Akcent, neboli Bicí.cz, jsem pracovala 8 let a loni v září jsem teda skončila, protože jsem se dala vlastně na vlastní nohu, nebo jak to říct. Na volnou nohu. Vlastně. Na volnou nohu. Jo, to jsi měla vlastně na Facebooku, že s tebou loučili a Puget si dostala. Ano, nádhernou kytku. Marcel Pražský, pan majitel firmy, hrozně zlatý člověk.
No tak ho zdravíme se, já ho taky znám. Zdravíme, no. On měl chvíli v obchodě v tom Dolním, v tom kytarovi moje fotky kytaristů, tak. No tak to byly tvoje fotky. No, to byly moje. No, tak to já si pamatuju. Ale to asi nebylo špatný být obklopený tím, co má člověk rád a měla jsi tam někdy nějakého zajímavého zákazníka třeba z řad těch zahraničních hvězd, co k nám jezdí? No, tak na to jsem měla vždycky trošku smůlu. Jo. Já jsem občas jsem měla třeba jenom odpolední směnu a kolegové prohlásili, no teď tady byl a teď řekli nějaký jméno. A takže jako samozřejmě jako chodili k nám prostě bubeníci z celé Prahy, potažmo z celé republiky a když se tady prostě objevila nějaká cizí kapela, tak rychle před koncertem třeba přišli kupovat nějakou náhradní blánu, paličky, cokoliv, nebo činel. Já jsem slyšel, se třeba mu zlomila noha u hajtky, tak rychle se jelo tam. No. Těch zážitků je tam jako spousty, no. Tak ono je to vlastně téměř v centru, jako vlastně na dobrý adrese, že jo, odevšad z Chmelnice, tam se dalo i tramvají dojet v pohodě, viď? Centra taky vlastně. Jo. No. To je zázrak, protože dneska vlastně ty hudební prodejny bývají vždycky někde na okrajích Prahy, kam člověk si na to musí vzít půl den dovolenou pomalu, aby tam dojel, takže je to výhoda. Tak já myslím, že bychom mohli dát zase nějakou muziku, ať nám to trošku odsejpá, tak zase něco pěknýho, Lanko, vyber. Tak, svoji druhou písničku jsem si vybrala Lay Lady Lay od Ministry. A to původně teda od Dylana, že jo? Od Dylana z roku 1969 a Ministry ty to teda udělali v 96. A to je vlastně kapela, která mě taky baví, protože mám prostě radši tu tvrdší muziku a taky mě vlastně svým způsobem dokážou jakoby nakopnout, jo, že má člověk, že tak jako prostě vožije. To já jsem, člověče, zrovna když tahle verze vyšla tehdy ještě na singlu, se kupovali CDčka i jako singly, vlastně ta verze Ministry, tak jsem dělal zrovna v Popronu, v Jungmance, člověče, tak si pamatuju, jak to tam všichni kupovali, jak tam furt jelo dokola. Ano. Tak jí dáme.
rebríčku Jirky Rogla na rádiu Beat. Hana Gasseldorferová je dnes mým hostem tady u nás na Beatu a ty o mě, Hanko, možná nevíš, že já jsem byl před víc než 40 lety takovým jedním z těch nejskalnějších a nejvěrnějších fanoušků našich Abraxas. To bylo ještě před tím slavným boxem, tím LPčkem. Nosil jsem to okřídlený áčko úplně všude a když hráli třeba tady v klubu Dvojka na Vinohradský, už zaniklým naproti rozhlasu Dvoják, tak jsem šel na oba ty koncerty, na ten odpolední a na ten večerní. Super. Později jsem s nima spolupracoval, třeba jako fotograf, takže já si nemusím říkat, jak moc mě Mirkův odchod zasáhl. A ty si s ním, jak už jsme řekli na začátku, strávila v kapele spoustu let. Jak vůbec k téhle vaší spolupráci došlo? Tak ke spolupráci s Mirkem Imrechem došlo tak, že jednoho hezkýho odpoledne mi zavolal Viking, se kterým jsem hrála v kapele. Bubeník z čeho? Kurtizán. A my jsme spolu měli právě s Bohoušem, neboli s Vikingem, prostě kapelu Fittipaldi is Dead. Tam jsme hráli takový jako industriál, takový zvláštní model, prostě to byl. A teda nemyslím Viking, ale ta kapela. A takže jednou mi takhle zavolal Bohouš, protože jsme se teda znali z té naší společné kapely a zeptal se mě, jestli bych nechtěla bubnovat v tangu. Že se mě jako Míra po něm vlastně ptá, takže jsem jasně řekla, že jo, protože tango jsem jako měla ráda, že jo, a v podstatě nešlo to odmítnout. No a potom vlastně teda následovalo 11 let společné spolupráce. Nejdřív jsme hráli v sestavě, to bylo od toho roku 2006, asi 6 let, jsme hráli v sestavě, teda já na bubny, Viking na klávesy a Petr Kadlček na kytaru a na basu hrál Honza Rup, neboli Ruprich, teda on se jmenuje Ruprich, ale říká se mu zkráceně Rup. To je vlastně dneska taky člen Kurtizán z 25. Avenue, Viking už tam teda není a tak to bylo super, na to mám taky jako bohatý prostě vzpomínky. No a pak vlastně po těch 6 letech se obměnila sestava a přišel k nám Maťo Ivan na basu, David Pavlík na kytaru, potom teda já jsem teda zůstala na ty bubny, no a Míra, ten tam tak jako zpíval, poletoval, prostě obsluhoval všechno, co bylo potřeba, takže jsme byli takhle ve 4. A ty jsi s ním nehrála jenom v tangu, nebo těch projektů bylo víc, že jo? Dokonce i Rammstein Revival. No. Tak my jsme se s Mirkem měli jako hrozně rádi, takže vlastně, teda, nebo aspoň já jeho a doufám, že teda i on mě, protože mě vlastně obsazoval aspoň jakoby na hostování prostě do všeho, co šlo. To znamená například ty Rammstein Revival, kde jsem mu zpívala vokály, nebo mě vzal třeba jako hosta, když měli Abraxas 35 let výročí vzniku. Tam se taky zpívala vlastně, jsem byl. No. To bylo v Retro Music Hall v roce tuším 2011 a taky mi napsal desku. S tou jsme teda neměli žádný ambice a tu jsem teda naspívala a to se jmenovalo Hanka a Imrich Band. Ale měli jsme jenom několik koncertů. A tam s náma vlastně hrál taky Maťo Ivan, David Pavlík a na bubny hrál Josef Cigánek. Jo, Pepa Cigánek, jo, to je taková, tak ten hrál dokonce chvíli s Torem, si pamatuju a takhle. No, jo, je to tak. Ono jinak je nutno říct, že Mirek byl nejen velký, blbý říkat byl, ale byl prostě nejen velký showman a muzikant, ale taky pozoruhodná osobnost, by se dalo říct. Já jsem s ním třeba zažil dovolenou v Chorvatsku a to teda o, jak se říká, zajímavé situace nebyla nouze. Určitě si taky něco takhle, když už jste spolu hráli a jezdili s kapelou, zažila. Máš něco takového, co by se chtěla podělit? No, tak bylo toho hodně, ale tak třeba, co by Mirka tak nejvíc vystihovalo, tak to bylo to, že jsme kolikrát museli v klubu hasit, protože to a tam něco chytlo. To bylo třeba v Retru, prostě Mirek tam něco odpálil, začal hořet odposlech, že jo, teď tam začali pobíhat prostě lidi a hasit.
nebo prostě v jednom pražském klubu ve Vinoři tam zase chytla záclona dokonce, která byla od pódia poměrně daleko, ale prostě bylo to tak, no. A Mirek vlastně měl rád ty ohně a všechny takový nějaký jako prostě blikací věci a třeba na bubny mi věšel nějaký prostě jako žárovky a hnedka vedle soupravy byl nějaký prostě plamenomet šílený, takže on sešláp nějaký pedál a teď vytrysk ten oheň veliký a z druhé strany teda taky, že jo, a no, takže to byly takový jako srandy, no. Hele, dáme nějakou asi muziku, Hanko, a tady se asi nabízí, co to bude, že jo? Tak, mohli bychom pustit teda Mirka. Jasně. A mohli bychom třeba pustit starý tango, ale v novém provedení. A je to vlastně písnička, která se jmenuje Pomalá, pochází z alba Tango 87 a vlastně zpívali jsme ji potom v té nové době, v té nové etapě s Mirkem společně jako duet. v sále, duše stáh, cítím úzkost, neklid, strach, zas to začíná. Myslím, znovu prolétne 24 hodin dne, obrazy v mém vědomí náhle začnou žít. Mezi bděním, mezi snem, běží pak film za filmem. Co jsem zažil, v čem jsem jel, zas na plátně svých víček mám. V temném sále běží děj, někdy krásnej, jindy zlej. V křesle snů jsem svázanej a přitom hlavní roli hraju sám, světla v sále, duše stáh, cítím úzkost, neklid, strach, zas to začíná. Myslím, znovu prolétne 24 hodin dne. Ne, že bych snad o to stál, filmy svých snů sleduju dál. Sleduju dál, filmy svých snů, sleduju dál, sleduju dál. Filmy svých snů, sleduju dál, sleduju dál. Filmy svých snů, sleduju dál, sleduju dál. Filmy svých snů, sleduju dál, sleduju Hledáčku Jirky Rogla na rádiu Beat. Já se tě teď, Hanko, zeptám, a ty určitě hned poznáš, v jaký souvislosti, řekla jsi už Ďáblovi, ne? Takže řeč přišla na Svatopluka Karáska. Já vlastně hraju na bubny
v kapele Svatopluk, což je kapela, kde Sváťa Karásek, což je evangelický duchovní a písničkář, působil. A ta kapela vlastně hraje dál na jeho počest. No, Sváťa byl hodně činorodej, on napsal jako spousty krásných jako písniček, zhruba asi tak 200. Potom ale bohužel teda v roce 2010 prodělal mozkovou mrtvici, takže už vlastně byl omezený jako v řeči a v pohybu, měl nějakou ochrnutou prostě pravou půlku těla a špatně se mu mluvilo. Nicméně v roce 2013 vznikla tahleta kapela Svatopluk a Sváťa vlastně s tou kapelou jezdil a snažil se zpívat, ale jako hlavní zpěvák tam byl Rosťa Tvrdík, což je jinak kontrabasista, skvělej filharmonik. A Sváťa takhle jezdil až do roku 2020, teda než zemřel. Tam jinak je v téhle kapele zajímavý, že je tam další pojítko s Mirkem Imrichem, potažmo Sabraxas, protože jedním z těch předchůdců za bicími byl Ivan Pelíšek. Je to tak, přesně tak. Všechno je to propojený. Já jsem vlastně do té kapely dostala nabídku hrát zatím jenom jako záskok, protože Ivan šel na nějakou operaci prostě z kyčlí a pak ho čekala ještě druhá noha, takže se to celý protáhlo a vypadá to, že se asi pravděpodobně nebude do té kapely zpátky vracet, takže tam asi zůstanu a moc ráda, protože jsou to krásné písničky A poselství nějaký je tam. Určitě, a aktuální i v téhle době, vlastně ano. v každé době. Ano. Ona tahle doba není ani lepší, ani horší, než ty, co byly předtím. Ano. Ještě jedno pojítko mě napadá. Ivan Pelíšek vyráběl paličky, už to předal synovi a ten zmíněný Viking si pamatuju, že měl vytetovaný to jeho logo, že jo? Je to tak. Protože Ivan zásoboval palička. Přesně. To je to. No. V tom případě, Hanko, je těch kapel, kde buď působíš, nebo zhrála v minulosti, anebo si s nima alespoň hostovala nespočet. Namátkou to byla třeba i Laura a její Tygři, že jo? Taky. Je to tak, ano. No ale takovým zásadním jménem v současnosti je, myslím, Nicole Fischerová a Metanoia, ale tam hraješ na cajon, což je španělsky bedínka, viď? Ano. Hele, ono to normálně, když jako člověk nevidí na pódium, tak to zní jako bicí souprava, že když to umíš. Máš dobrý. Mě to akorát, to se musím za sebe přiznat, já jsem to i zkoušel a mně to přišlo za prvé, jak mám ten pupek, tak jsem se k tomu špatně dostával a přišlo mi takový nedůstojný, ještě to by to docela jako sluší na tom, ale u těch chlapů někde mi to přijde, že jako mlátí do bedny, že ty bicí jsou jako vznešený. Je to tak. A tak. No ale v každém případě nám o té kapele něco můžeš říct. Vlastně ta Nicole Fischerová, to řeknu nejdřív já a pak to, ona je nejen zpěvačka a herečka, ale taky policistka, že jo? Přesně takže tak. Pozor na drogy. Ano. A ještě co jsem nevím, jestli je to pravda, ale vizuálně se mi zdá, že ta houslistka, co tam je, že je stejná jako u The Primitives Group. Je to ona? Je to přesně ona. Tak a teď už to řekni všechno, abych já nemachroval tady. Takže Nicole Fischerová je teda písničkářka, která byla původem herečka a zpívá od roku 2014. Několik let vystupovala sama, jenom s kytarou a v roce 2015 potkala Helen Rockhousle, která je známá třeba taky ještě z kapel Louka Band, The Primitives Group, nebo hraje taky třeba s DJem Josefem Sedloněm, nebo třeba s Luhavou, z Yellow Sister. No a vystupovali asi 2 nebo 3 roky takhle sami holky a pak jsme se jednoho dne seznámili, to bylo v roce 2019 s Nicole na jednom koncertě, kde jsme obě vystupovali a se svojí kapelou Archanděl Michael. To je kapela, která je složená, například tam hraje Petr Kumanža z Jolly Joker, Michal Kyselka z Hookers a Honza Rub z Kurtizán a já, tak jsme měli takovou jako akustickou prostě kapelu Archanděl Michal. No a my jsme hráli prostě na koncertě společně s Nicole Fischerovou, takže tam jsme se seznámili a já, protože jsem tam hrála ten večer na cajon a jí se to jako zalíbilo, že to je vlastně takový praktický nástroj, i když u toho člověk vypadá samozřejmě blbě, protože se nemůže narovnat, že jo, a je prostě v předklonu a bolej ho záda prostě a všechno. Tak prostě jako jsem dostala nabídku, jestli bych s ní nechtěla hrát.
Načež jsem neváhala ani vteřinu, protože její hudba mě nesmírně oslovuje. Je to vlastně moje druhá nejvíc srdeční kapela hned po tangu, protože jsou to teda nádherný písně a ještě s krásnýma textama. Tak jsme takhle hráli asi 4 roky a protože Petr Kumanžas je můj letitej, hrozně dobrý kámoš, tak se stalo to, že jsme ho loni přizvali jako na spolupráci k nám do kapely, takže teďka už jsme 4. A to já pamatuju zase další pojítko, přece Kumanžas hrál taky s Pelíškem, to jmenuje Egypt, že jo? Ano, taky, ano. Víš, No ten taky prošel dost zajímavýma kapelama, na mátku mě napadá třeba Půlnoc, ten zmíněný taky, Egypt. A on hrál i na bicí, i na basu přece. No, na bicí Půlnoc taky, si myslím, že hrál na bicí dokonce. Jo, je to tak. A ještě taky Babalet třeba bych zmínila. Jolly Joker, to už jsme říkali. Tam je takový to, já jsem se ho ptal, co bude dělat dál. To je přesně ono. Jo. Ano. No a teď spolu hrajeme v té kaple Svatopluk. Ještě. Tako, no, takže Nicole Fischerová, to je prostě hrozně příjemná hudba, je mi taky nesmírnou ctí, že mě k sobě přizvali a můžu někoho pozvat na koncert takhle? No to jako můžeš i hned teď, ale já jsem pak chtěl jako na závěr, že pozveš na všechny, ale když tak vzpomeň, jako klidně zvy. Jo, tak bychom vás rádi pozvali 21. srpna na koncert do Palácových zahrad pod Pražským hradem. Tam je to strašně krásný a budeme tam hrát už po 4. a prostě všichni doražte, protože opravdu teda to prostředí je nádherný a my vám k tomu prostě zahrajeme. A to datum se dobře pamatuje, sice ne z dobrýho důvodu, ale a my to tady samozřejmě na Beatu ještě těsně předtím, když nám Hanka dá vědět, tak to tady ještě trošku zpromujeme, samozřejmě. Takže co dáme za muziku? Tak mohli bychom si teda dát písničku, která se jmenuje Loňské jaro od této kapely Nicole Fischerová a Metanoia. Loňské jaro přikryl sníh a další tání, zbytky stezků odplaví řekou slz o Vánocích, zimní rozjímání podzimní pády zastaví, jak jablko budem dlít v korunách stromů dávno již zasněžených, dokud nebudem chtít pustit se přání a svých představ bláhových. Pokaždé jinak to voní a ona ho nechává do sebe vplout, aspoň na chvíli tam pod jabloní, na chvíli zbavit se pozemských pout. Pokaždé pak stejně to bolí, když pozná, že to byl jen jarní bloud. Neskrotná vášeň vždy nese si dvojí a člověk měl by se z místa už hnout. Nejdřív musí sám sebe obejmout, nejdřív musí sám sebe obejmout. Sám sebe obejmout. Loňské jaro přikryl sníh, podzimní sváry, ty letní žáry ochladí. Magický vnitřní hlas těch a rácia tropy, tvé chybné stopy
zahladí, jak jablko budem dlít v korunách stromů, dávno již zasněžených, dokud nebudem chtít pustit se přání a svých představ bláhových. Pokaždé stejně to bolí, ale ona ho nechá zas do sebe vplout. Aspoň na chvíli chce pod jabloní, na chvíli zbavit se pozemských pout. Pokaždé jinak to voní, než poznáš, že to byl zase jarní bloud. Zítra i dnes platí, stejně jak loni, nenajdeš v druhých svůj tichý kout. Nejdřív musíš sám sebe obejmout, nejdřív musíš sám sebe obejmout. Sám sebe obejmout. V hledáčku Jirky Rogla na rádiu Beat. Hana Gasseldorferová je dnes mým milým hostem na Beatu a my, když jsme si domlouvali muziku pro tohle povídání takhle, tak si říkala, že posloucháš většinou hodně tvrdou muziku, metalcore a tak podobně, ale když se tak koukám na ten tvůj vlastně dlouhý výčet tvých působišť, většinou to nejsou záležitosti až tohohle ražení. Nemáš chuť se někde takhle víc vyřádit? Zvládáš třeba dvojšlapku, nebo jak to máš v tomhle směru? Takže to je tak, že ty tvrdý kapely hrozně ráda poslouchám, ale hrát bych to teda nechtěla, protože to je strašná honička. Dvojšlapku nemám a nemám ani v úmyslu si ji pořizovat. Já jsem vlastně takový středotempař, to mi jako vyhovuje. Já jsem se na něky nikdy nenaučil. Za mě to byly ještě 2 kopáky a to vždycky všichni to musíš mít, na tom pódiu to vypadá líp. A já jsem furt takový brambory tam sypal. No jo, ale co třeba z tohohle ranku máš ráda? No, tak se doporučila, že jo? Tak býťáci se nechají rádi, se nechají poradit rádi. Takhle no, já jako poslouchám jako strašně moc jako žánrů, vlastně v podstatě všechno. A když teda mi bylo těch 13 a začala jsem objevovat jako prostě ty kapely opravdu jako by teda sama, aniž by mi to někdo doporučil, tak se mi třeba hrozně líbily, já nevím, Fate No More, Pantera, Sepultura. Mimochodem vlastně bubeník ze Sepultury Max Cavalera, to jsem vlastně v těch mých 13 objevila album Chaos AD, který bylo v tu dobu asi rok starý. A když jsem slyšela písničku Territory, kde teda on řádí, že jo, ten bubeník docela, tak jsem si říkala, tak to je bomba, tak tohle to prostě jako chci dělat. Jako samozřejmě ne takhle, ale jako, že chci prostě zkusit hrát na bubny. A to je zrovna proti té předchozí tvorbě Sepultury takový až jako experimentální album, že jo? Má tam už nějaký ty elektronický zvuky a tak. Ale, trošičku. Ale výborný teda, no, do dneška. No. Dneska vlastně oni hrajou s bráchou, že jako Cavalera konspirace, že vždycky přehrávají nějaký jedno album, že jedou. Ten se mi taky líbil hodně, no. Ale pak se mi člověče líbil, byl i u Sepultury a i u jak se jmenuje, Cavalerova další kapela, jsou Soulfly, tak byl ten Roy Mayorga, že jo, jestli pamatuješ. A ten se mi strašně líbil, ten takový gumovej, měl ty ruce. Jo. On teď je, myslím, s těma od Slipknot je Stone Sour, že jo, ten mě se právě k té muzice Sepultury to šlo dobře. Nebo taky Tool bych ještě zmínila, byly pro mě zásadní, taky ty Jane's Addiction, no a já mám teda ráda i taneční hudbu, takže různý jako takový tanečnější věci, nebo prostě třeba mám ráda Prodigy, Massive Attack, a tak dál. A taky vážnou hudbu, klasiku. Ono by toho bylo prostě strašně moc, no. Klasiku je lepší než vážná hudba.
Víš, jako ten výraz. Nemám ráda slovo vážný. Vždycky, že jako teď budeme hrozně vážný. Poslechneme se. Ano. Hele Hanko, já když se nejen tady v rádiu, ale vůbec bavím s muzikantama, zaznamenávám takový jako dva proudy v tom vnímání a přijímání toho, co se děje na světové scéně. Jedni tvorbou, druhých spíš tak nějak jako ignorují, nechodí na koncerty, nekupujou si desky, nebo je ani neposlouchají třeba na Spotify. No a ti druzí, a ten proud, to je tedy ten proud, se kterým já víc souzním, právě naopak sledují trendy a naopak, když to jde, jdou se mrknout právě třeba na některá z těch zahraničních jmén, kdy je tu rozhodně z čeho vybírat, že jo? No a já vím, že tebe právě ty koncerty hodně baví. Byla jsi na Rammsteinech, na Iron Maiden, na těch zmíněných Prodigy, máš vždycky na Facebooku a vlastně taky jsi byla na nějakém tom dvojníkovi Michaela Jacksona dokonce. Taky. Bereš to jenom jako zábavu, zážitek, anebo právě i jako dejme tomu nějakou tu inspiraci? Tak pro mě celkově hudba znamená svobodu. A když vlastně si zajdu na nějaký koncert kapely, která mě baví a něčím inspiruje, tak já jsem v tu chvíli úplně nejšťastnější na světě. Takže pro mě tam je důležitý ten přenos té energie, což když si doma pustíte desku, tak je to taky super, ale prostě živý koncerty jsou živý koncerty. Takže já jsem určitě taky ten druhý model těch lidí, který prostě, když se něco děje, tak prostě mám z toho chutí prostě tam jít a zažít to. Takový lovec zážitků v podstatě, no. A myslím si, že je škoda, že jako spousty lidí třeba nechodí na koncerty, protože se ochuzujou o něco, co je nepřenosný. Něco, co prostě může opravdu jako nějakým způsobem posunout nebo povznést, nebo určitě, no, prostě. Je tam i to kouzlo toho okamžiku, ano. Že třeba jsme měli někoho možnost vidět a za pár měsíců už ne, třeba. Takových bylo spousta případů. No. Co se ti třeba z těch, dejme tomu, letošních nebo posledních koncertů líbilo nejvíc a na co se naopak chystáš? Tak třeba jako z posledních několika let mě určitě hrozně nadchl koncert Tool v O2 aréně. Zašla jsem si taky na Panteru, kterou jsem viděla už předtím, to je asi před 25 lety, tenkrát na Slávii. A tak to bylo jako taky super, ale už to nebylo takový, jo, jakože prostě mně přišlo, že ta Pantera prostě, že už je to spíš takový pozůstatek, nebo ne pozůstatek, to jsem řekla blbě, ale jako bylo to rozhodně jako zajímavý to vidět, no. No na druhou stranu se našly ty jako náhrady v uvozovkách hodně dobrý, že Charlie Benante jako bubeník a Zakk Wylde tam není jako co vlastně jdeš. Určitě super, no. Ale člověk spíš jako vzpomíná na ty 90, že jo, a na ty 0. léta, dejme tomu, takže dobrý, no. No jinak z koncertů, který se blížej, tak určitě mám v plánu zajít na Living Colour, který mám taky hodně ráda. Rytmika, co? To je no, to je Wimbish a Calhoun, že jo, to je 2. Nebo se chystám třeba na Biohazard, který jsem taky hodně poslouchala jako teenager. A taky třeba na Mr. Big se zajdu podívat, tam je taky skvělá rytmika. No tak teď už tam bohužel, já se nevzpomenout, jak se jmenoval zesnulej bubeník. No, ten. Nebudem googlovat zbaběle, ale tak ta rytmika je taky tam, že Billy Sheehan a No. Pat Torpy, že jo? Byl Myslím, ten. že jo. No. Měl, myslím, tu roztroušenou sklerózu, že jo? No, bohužel už to. A tak to jo, tak ty jsou vždycky skvělý, no. Hele, mně se, Hanko, tak jako pomalu zdá, není to ještě úplně teď hned, ale že se nám to povídání tak nějak jako chýlí ke konci a tak by bylo dobrý Víťáky právě, to už to trošku naťukala někam pozvat, kde, s kým tě můžou vidět naživo, případně kde si to všechno můžou najít, anebo alespoň poslechnout, anebo třeba, že vím, že máme hodně mezi posluchačema sběratelů, kde si třeba můžou pořídit fyzicky tvoji muziku na desce nebo na CDčku.
Tak, já bych teda chtěla posluchače Rádia Beat pozvat například na koncert s kapelou Svatopluk, který se bude odehrávat 29.6. na hradě Houska. Je to vlastně magický hrad. Ano, magický hrad. Brána do pekel. Je to tak. Byla jsem tam osobně, fakt tam straší. A vlastně Sváťa Karásek tam dělal Kastelána a vlastně ten koncert se pořádá k výročí 50 let od natočení nejslavnější desky Plastiků, takže tam zahrajeme s plastikama a ještě s hudkou, takhle ve 3. Tak přijďte se podívat. A nebo bych chtěla posluchače pozvat 21. září do Archy. Tam zase budeme vlastně slavit nedožitý 80. narozeniny Magora Jirouse a bude tam taky spousty zajímavých kapel, včetně těch zmiňovaných Plastiků. A s Nicole Fischerovou teda bych vás chtěla pozvat na náš koncert v zahradách pod Pražským hradem. A to je ten 21. srpen. Zmínili. A to se když tak dá dohledat i na nějakém vašem webu, ne? Určitě tyhle data. Nebo... Myslím, že jo. Jo? No a nějaký to CDčko nebo desky, to jsou k mání? Tak s Nicole Fischerovou a Metanoia máme v plánu natočit živák, protože my tak jako furt přemýšlíme, jestli je lepší jít do studia nebo to natočit naživo, ale my jsme zase taková kapela, která dává přednost těm živým prostě vibracím a té atmosféře a to se prostě ve studiu udělat nedá. Takže zatím desku nemáme, ale už se to blíží. Snad letos. No, pak mám ještě teda novou kapelu Major Tom a to je vlastně kapela, ve které hraju já, jakožto bývalá bubenice kapely Slad a basák Tomáš Otradovec, který je taky bývalý členem Slad, zakládajícím členem. Kapela Slad vlastně hraje dál v nový sestavě, my dva teda tam už nejsme, ale založili jsme si prostě svoji kapelu a je to takový jako zvláštní elektronický, country, folkový, s prvkama R&B a všeho možného. A teďka právě máme roztočenou desku u Ondry Ježka, právě se na ní pracuje. Budeme mít taky hosta Helenu Rockhousle, která nás tam vlastně obohatí. Ano. Takže na to se taky moc těším. A my jsme to tak jako pracovně jsme ten žánr jako pojmenovali folktronika and R&B. Já ti, Hanko, moc děkuju, že jsi na nás dnes večer takhle udělala čas. Bylo to, myslím, moc zajímavý povídání, alespoň za mě. A tak se zeptám, jestli až třeba někdy v budoucnu bude u tebe něco novýho, nějaká nová třeba kapela, projekt nebo třeba něco docela jiného, jestli dorazíš znovu, abychom to všechno řádně probrali. Určitě moc ráda. Máš teďka možnost takhle na závěr říct třeba něco světu, nějaký poselství nebo tak, kdybys chtěla. Dávám ti teďka mikrofon a můžeš říct, co chceš. Tak, já bych řekla, lidi, choďte na živý koncerty a podporujte kulturu. Tak, teď vyber nějakou muziku na závěr. My tady říkáme do titulku, když je to samozřejmě blbost, že jo. Tak na závěr jsem se vybrala písničku Black Hole Sun z 96. roku od Soundgarden. Hana Gasseldorferová byla dnes na Rádiu Beat v hledáčku Jirky Rogla. No one knows, has the face, lies the snake in the sun, in my disgrace, boiling heat, summer stench, neath the black, the sky looks dead, call my name through
sun, won't you come? Wash away the rain, black hole sun, won't you come? Won't you come? Won't you come? Stuttering, cold and damp, steal the warm wind, tired friend. Times are gone for honest men, and sometimes far too long for snakes. In my shoes, walking sleep. In my youth, I pray to keep heaven send hell away. No one sings like you anymore. Black hole sun, won't you come? Wash away the rain. Black hole sun, won't you come? Won't you come? Black hole sun, won't you come? Wash away the rain. Black hole sun, won't you come? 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 Hang my head, drown my fear, till you all just disappear. Black hole sun, won't you come? Wash away the rain. Black hole sun, won't you come? Won't you come? Black hole sun, won't you come? Wash away the rain. Black hole sun, won't you come? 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 Won't you Radio Beat.